Ahoj. V tomto videu bych chtěla mluvit o karmě a o zákonu, který je nad karmu. A pár příkladů ze současného dění vůbec tady. A prostě zákon vesmíru, co dáš, to dostaneš, platí. Když něco někomu uděláš, pak se to děje tobě, aby jsi to zažil. A když jsi pachatel, tak pak se z tebe stává oběť. A pak bys teoreticky mohl z toho kroužku vystoupit. Pokud samozřejmě se do toho zapojí zase nějaký další duše, které jsou třeba mladé duše, které se zapojují často do těch karmických vyrovnávání nevědomně, protože jsou tady noví. Prostě tak pak se to furt cyklí. Jeden tomu, ten tomu, ten tomu. Pořád vlastně si ty zkušenosti. Je to hrozně zacyklený. Takže je tady jeden zákon, který je nad karmu, který je na to, co dáš, co dostaneš. A to je vlastně pro jako, to je jakoby další level, že si vlastně člověk uvědomí, co dělá, co komu způsobil a odpustí si. Protože když někomu něco způsobuju, někde někomu ubližuju, třeba i zvířátkům, a neuvědomuju si to, tak pak si to teda musím prožít, jakože se třeba narodím jako to zvířátko, anebo jakože pak se stanu tou obětí, abych si to uvědomila. Třeba i v dalším životě. A pokud si, a jak já někomu něco působím, nějaký zlo, tak pak já to vidím i u ostatních, že vlastně to vidím to venku. A když se to neuvědomuji, že vlastně to působím, tak to vidím venku, hlavně u ostatních. A právě je zákon nad to, a to je vlastně odpustit. Takže když si odpustím vlastně i těm všem, co to dělají, já to vidím a hodnotím to jako hrozné, protože sama to, jsem to třeba způsobovala. A teď tady máme krásný příklad, který se děje teďkon v Evropě, kdy vypadá, že zase dojde k holokaustu, kdy vypadá, že zase budou koncentrační tábory, jakoby koronatábory, kdy vypadá, že se to bude ta historie opakovat. Taky tomu spousta lidí říká koronafašismus. A možná z mýho pohledu je tam zatím tahle ta karma, kdy ty, co působili tu bolest a to neštěstí jakoby třeba těm Židům, tak vlastně teď si to budou muset zažít na vlastní kůži. Protože je tady prostě spousta z nás, spousta lidí ještě, kteří to hodnotí a soudí jako špatné. To, co se dělo za druhé války. Což já nepopírám, je to strašné, co se dělo těm lidem. Viděla jsem nějaký videa, ale mám hlavně i vzpomínky. A opravdu to byly hrozný věci. Hrozný věci. Ale prostě se děli a možná už se děli zase karmicky, že se to pořád jakoby karmí a cyklí a zapojuje se do toho spousta duší, které jsou nevědomí, mladých duší. A takže spousta lidí to tady odsuzuje a soudí. A to jsou možná právě ti, kteří si neuvědomují, že vlastně toho byli součástí, že si to nepamatují ty životy. A ono se to prostě jenom dělo, tak jako všechno se jenom děje, ať to zní jakkoliv krutě. A ta duše je nesmrtelná, takže ty, co to vidí jako, a soudí, co se to jako dělo, že to bylo hrozné a soudí to vlastně, tak to jsou možná ti, kteří to dělali právě, že to vidí venku. A kdyby jsme odpustili vlastně sami sobě a odpustili těm, co to dělali, protože tam vlastně venku není nikdo jiný než my sami, tak by se to možná už nemuselo znova opakovat. Tohle všechno. A už by se to dalo vystoupit z té karmy. A já sama osobně mám takhle i z mých vztahů třeba takovýhle zkušenosti, kdy po rozchodu jsem zažila hroznou bolest a potom vlastně s dalším přítelem jsme se rozešli, tak on zase zažil tu bolest a furt se to jakoby takhle cyklilo. Ta karma z jednoho člověka na druhýho. Zažívali jsme ty stejné věci, ale kdyby člověk prostě odpouštěl a odpustil a vědomně si uvědomoval, co způsobuje, co dává, tak by potom z těch cyklů jsme vystoupili. A třeba se nám to povede. Třeba už se to prostě všechno nebude muset opakovat pořád dokola. Třeba už opravdu třeba přestaneme jíst třeba i ty zvířátka, prostě jim ubližovat a už se to nebude muset potom
dít nám, protože jsme potom jak to stádo, že jo, který my ženeme na jatka, tak potom teď vlastně nás ten systém žene zase na jatka. Takže to je taky toho součástí. To jsou taky normální bytosti. A takže odpuštění. Je to velký, dobře se o tom mluví, horší je to udělat, protože je to vlastně zahrnuje to si uvědomit ty své temnoty. Vlastně vědomě se opravdu zastavit pokaždý, když něco vidím venku, že mi vadí, že je to prostě špatný, že ten někdo to dělá, že je takovej makovej, že je špatný, nejhorší člověk na světě, tak si to tam uvědomit, co to tam se děje, protože se to děje ve mně a opravdu to jsou temnoty, které jsem já i dělala a způsobila, protože proto to vidím venku, jinak bych si toho vůbec nevšimla. A může to být právě i v minulých životech, takže a odpouštět, no. Takže můžu odpouštět těm lidem venku, že jsou takový, že se mi to zdá hrozný, ale v podstatě odpouštím sama sobě, protože můžu to hodnotit jedině jako strašný, hrozný a soudit jenom, pokud jsem to dělala. A pokud si uvědomu, jako pokud to necítím, tak jsem to nedělala prostě. Neodsuzovat, protože nevidíme ty souvislosti. Prostě úplně ideální by bylo nehodnotit, nesoudit nic, no. Ale můžete si to takhle s tím pracovat, s tou temnotou, že se tam jako jde dovnitř. Prostě odpouští se, no. Ideální jsou právě tady na to půsty. A protože při těch vyplouvá spousta temnot. Protože to naše prožívání je vlastně to naše střevo. Takže tam to zažívání té reality, to je všechno propojené s tím tělem. A to už je na dlouho. Takže odpouštění prostě je nad zákon karmy. Co dáš, to dostaneš, ano. A pokud si uvědomuješ, co dáváš a můžeš si odpouštět a odpouštět tím venku, takže odpouštíš sobě, tak je to nad to. Tak vám přeji krásné odpouštění.